Čau! Takže dneska vám ukážu, proč jsem tak dokonalý chlap a každá ženská by mě měla mít. Proto neodepisuju na Facebooku každému a teda za prvé. Před spaním nevyžaduji sex. Za druhé. Kočičí nebo psí hovínka se bírám já a nebudeš to dělat ty. Za třetí. Říkal tu někdo Skyrim? Za čtvrté. Jídlo uvařím sám já a bude ti chutnat. Za páté. Vlastním bílého labradora. Za šesté. Všechno vyřeším logickým způsobem. Za sedmé. Utopím se kdykoliv budeš chtít. Za osmé. Vlastním iPad. What the fuck? Za deváté. Vejdu se kamkoliv. A za desáté. Umím naprosto profesionální duck face. A tohle by pro dnešek stačilo. Jsem prostě dokonalý. Takže čau.